prosím, pošlete to dál. Hop. Já budu tady. Tak. Hopinky. Hopinky. Ale. Hopinky. Ave senátus populus tuprus. Ave. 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 Zdraví vás, senátoři. Ano. Zdraví vás, senátoři. Pardon. Zdraví vás, senátoři. Bonaventurus, Colosseus, Maximus, Absorbus. Dále senátor Ulmus Arbitrus Sclerosus. Seriosus. Seriosus. A toto je? Je sám Zednus Servilius Randissimus. Potles. No a odkud přicházíte, kolegové senátoři? Já z Lázní. Já jdu od soudu. Od soudu, ano. A bylo zajímavé stání? Byl tam i Cicero. Kdo? Advokát Pontilius dramaticky zahřímal. Soudcové, jaký to je člověk, který je dopaden při cizoložství? A co na to Cicero? Co Cicero? Cicero odvětil, asi dost pomalý. Za malou chvíli započne nový rok a Senatus Populus Cufrus musí zvolit svého předsedu. Kolegové, carissimi, senátoři, máte svá volební hesla? No máme, a jaké máš ty velký konzume, Maxime? No, mé Absorbu volební se. Heslo zní. Každý člověk má nárok na slušný život, ale musí si ho zařídit sám. To je hezké, ale... Já mám taky heslo. Jaké? Já mám taky. Já myslím, že dlouho bude platit naše společné jeden na všechny a všichni na jednoho. Proč jsme tady takto? Abychom zahájili jaký? Kvartus. Nikoli již Quintus, kolegové. Quintus. Quintus, ano. Quintus, Maximus, Cufrus, Strandus, Silvestrus. Úžasný. Já vám děkuji. Já jsem, no ano, měl původně vlastně říct dobrý večer. Vám všem u obrazovek, vám tady ve studiu. Poslední večer v roce 1996. Poslední večer v Kufru tedy. Začnu trošku, sice neobvykle, pravda, ale zesmutníte trošku. My tu máme dnes takový zvláštní případ, víte? Je to člověk, populární herec, který má trauma z dopisů, které jej zesměšňují, nadávají mu a urážejí ho. Znáte to, že? Přesto si však nedá pokoj a pořád vystupuje na obrazovce, prostě pořád tam leze. No. Tak, pane, já vám budu říkat pane P, ano? Ano. Výborně, pojďme na to. Tak, co tu máme? Dvě dámy, jedna píše. Pane P, zdravím vás, ale dívat se na vás nemohu. A druhá píše, pane P, zdravím vás, ale ráda vás nemám. No a mají dokonce stejné písmo a obě píší Jindřišská sež. Co vy na to? No. Pane P, tady máte huhlat a potlačovaně plakat, já to tu mám napsaný. Ale teď to přijde. Teď se těšte, pane. Tohle je zajímavý. Ježíš, já tam nevidím. Ten vám dává tady. To je masáž. Podívejte, nebo poslouchejte. Je neslušné, že pan P. každou soutěžící ženu chytá za ruce, poplácává ji na ramenou, na zadku a někdy ještě jinde. A nebo...
To byl Dejdar, ne? Nebo je oblečen jako huligán, mazlí se v sále se ženami a tak rozšiřuje přenosnou nemoc. Jo, a to je anonym, ne? Jde pak anonym. Tady je podpis, televizní divák, adresa Jičínsko. A jiná rovnou volá. Proč on tam obírá a mucká všechny ženský? Není on vlastně nějaký ten deviant? Je to trapné a kdybych ho potkala, měla bych strach, že půjde i po mně. Ale táží se vás, máte ještě chuť potom všem vstoupit na toto kolbiště? Já bych to zkusil, no. No jo, tak se nedá nic dělat, přátelé. Pavel Zedníček. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás ani všechny představovat nebudu, oni si vás kamery tak se ženou. A co, já vás tady strašně vítám, taky kapelu naši nádhernou. K tanci a poslechu nám bude hrát Emil Vyklický, Jura Pavlica a Zuzanka Lapšíková. Tak, a máme tady dvojice známých tváří, které už tady v kufru byly. A já hned jsem pozvu první dvojici a to je, kde Sabina Laurinová a Olda Wiesner. Ahoj. Ahoj. Čau, Peto. Tady je první kostolečku. Čili druhou dvojicí není nikdo jiný než Iveta Blanarovičová a Petr Rychlý. Ahoj. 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 Kdo je třetí dvojice? Třetí dvojice není nikdo jiný zase než Halina Pavlovská a Milan Steindler. Nazdárek, Halinko. Ahoj. Aleš Guter. Aleš Guter, já. No, a další dvojice. Martina Hudečková a Pavel Nový. Ahoj. Pavel. Pavlíku, prosím tě, nezlobce na mě, ale... Tobě není zima, nebo... Někam slušně oblečený, tak mě říkali, jak to, že nemáte kraťasy, tak jsem si říkal, tady to je slušný, tak mi Česká televize pořídila tenhle úžasný oblek. Společenský kraťasy. Výborný. Konečně to mám. Pavel Nový. No, no a poslední dvojice je Jiřinka Bohralová a Tomáš Tepfer. Ahoj, Jiřinko. Ahoj. Realizovat. Tak nic. Já jsem zdravý. No, takže já jsem strašně rád, že jsme tady všichni, takže Sabino, Oldo, historky vaše. Minulý rok jsem točila film, francouzsko-český film Padělatel. Francouzi mluvili francouzsky, Češi mluvili česky. A aby se ve Francii, pozor, aby se ve Francii dal pořídit dobrý dubbing na češtinu, tak nám český text upravili. To znamená, že jsem třeba říkala větu, udělá pro mě všechno, co budu chtít. A místo toho jsem musela říkat, on má exém v oku, nechápu, proč by mi nerozuměl. Nebo druhá taková perlička byla, že jsem říkala, miláčku, pojď ke mně, se mnou zapomeneš na všechno špatný. A místo toho jsem říkala, miláčku, pospěš, než se hever utrhne. A můžu ještě pokračovat to ještě dál. A byl poslední natáčecí den. Na plac se přišel rozloučit pan Michel Piccoli, který byl i mým partnerem během natáčení. My jsme se rozloučili, podali jsme si ruku, políbili jsme si. Já jsem si říkala, tak už se asi nikdy neuvidíme, to je škoda. Tak za 5 minut na to jsme se znova potkali. Já jsem dělala, je, to je hezký, to je náhoda. Za dalších 5 minut jsme se znovu potkali. Já jsem dělala, juhu, ju. Pak jsme se potkali po třetí znova a já jsem dělala tak, teď už papa, papa. No a když jsme se potkali asi po čtvrtý, tak jsem si řekla, bože, jak se to chováš, chovej se trošku normálně, ať si nemyslíš, že jsi blázen. Celou dobu si s ním mluvila anglicky, jediná věta, kterou si mu francouzsky řekla, že ma mère est économiste, moje maminka je ekonomka, tak se s ním rozluč na úrovni francouzsky, řekni au revoir. Tak jsem se usmála a vyletělo ze mě, tak overall, overall. Já
Já vám řeknu historku, kterou jsem zažil, kterou jsem si nevymyslel, určitě pochopíte, že je to pravda. No, jel jsem na chalupu, jako kolikrát, měl jsem naložený přívěst, proutěný nábytek, stůl, tři křesla, gumou jsem to stáhnul, v pořádku. Jedu asi 70 kilometrů, tři čtvrtě cesty, já sjíždím do takové obce, Všesulov se jmenovala, nikdy na to nezapomenu, a dole v tom dělíku se hrabe taková ta dlouhá ávie. A já jsem říkal, no co tady budu, já ji šmiknu, tak jsem udělal myšku a dobrý, a mazal jsem, byly zatáčky nahoru, doprava, doleva, já tam kouknu, a tam stůl nebyl. Tak jsem to otočil a jedu zpátky a tam v tom dělíku ta ávie stojí. Tak já jí mím, otočím se takhle a ona má sklopenou tu plošinu a na té plošině stojí ten můj stůl. Tak jsem říkal, no to by se vám hodilo, teda. To je dobrý teda. A teď kouknu do té korby dlouhý, taková ávie, ta velká dlouhá, a tam jsou dva chlapy a broděj se ve vejcích. No a těch celý tu... Jako jsem říkal, jako, dobrý den, to je můj stůl tohle. A oni říkali, no, my jsme ráno naložili 780 vajec, pak najednou vy uděláte myšku, vyletí stůl před okno, já na to dupnul a ty vejce se zvrhly všechny. Tak já vám to zaplatím, to byly tenkrát ještě po koruně vejce, tak jsem jim dal 780 korun. Vzal jsem stůl a naložil jsem stůl a sedám do toho auta, jsem říkal, sakra, teď oni ty vejce všechny nebyly rozbitý. Zase řeknu Čech, vybral jsem 9 palet, takhle, vajec, 9 těch palet, což je teda 9x30, jich tam na tom, takže 272 vajec, jo. Přijedu domů samozřejmě na poslední chvíli, večer představení, říkám, holky, helejte, tady vezu vejce, kdybyste chtěli vajíčko, umejte si, najděte si vejce, nějaký, můžete si ho sníst, já to ráno zpracuju. Tak pohoda, tak já se večer v noci vrátím z představení, těch půl 11, a oni na mě čekají a říkají, tati, golem sežral to horní plato. A golem to je beagle, jo. On se tak valil, takhle byl. No uvidíme, no. Tak jsme šli zpátky, já jsem ráno vstal, vejdu takhle na ty schody nahoru, ale teď jsem ucítil, otevřu ty dveře a ucítil jsem... Pomozte mi, jo, smrad je málo, puch je málo. Víte, co dokážou vejce, jo? No hrozný. Tak jdu takhle, jdu po čuchu a dostal jsem se až k pokoji babičky, který jsme kdysi tam dali Raltex béžovej. Béžovej Raltex, aby to měla hezký takový ten... Otevřu ty dveře a tam těch 25 metrů čtverečních bylo... Já myslím, že v tuhle chvíli mi to všichni odpustí, to bylo ze strany. Ale komplet... No, hruza. Tak jsem říkal, co budem dělat, tak měli jsme jednoho pána, který už nám dvakrát dělal koberce, jak jsme mu zavolali, on říkal... Já jsem říkal, já jsem chtěl jít na kalupu, ale samozřejmě nám to udělám a toho přijedu, přijďte. Tak jsme ho tam šoukli do toho pokoje. Teď bylo dlouho ticho takový. Pak se ten stroj spustil, tak jsem si oddychl. Chvíli bzučel, jak jsem říkal, no prýma, je to všechno v pořádku. Tak abych mu jako to, tak jsem se tam šel podívat po chvíli. A on jezdil takhle. A na nose kolíček. No byl to profík, no. Ola Wiesner. No a jdeme do prvního kola. Emile. Takže Sabinka hádá, Ola napovídá. Jedem. Tam se dívej. Co? Nahoře, nahoře. Tady mám. Trčí mi tady. Trčí mi tady. Tady. Chlup. Ježiš, no. Ale netrčí. No tak. Nahoře. Co to je? No tak to já nevím, co to je, tak jak mám vědět, co to je. No, když chceš něco na sebe, tak si něco... Kup! Bezvadný. No vidíš, no. Rychle. Lup. Nenapovídat. Když kup, tak lup. Další. Nože na tom dělám a točí se to a je to brousin. Brus! Ano. Brousek. Nenapovídat. Ten nikdy nebrousil nože. Jasně, jeden dál, hele, máš tam lepší slovičko. Rychle.
z prostě. No když pejsek nějak udělá na zem, je tam, zbyde tam. Nedělá to pes. Hnus? Slepice taky, co slepice. No. Tros! No. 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 No a teď tam to předtím. Je to. Hnus! Jo. Zrak. Bezvadný, jo. To vypadá, když jsme domluvený, to nemá cenu tohle. No. Jo, já mám z toho auta. Nic. Ne. Jako loď je potopená. Potopená. Potopená je... Sakra, teď jsem... No. Ještě jednou. Já už vím. Je to vrak. Je to vrak. No? Trefí mě. Člák. No. Tam se... Mrák. Ono se tam hrozně rýmí. Ty nenapovídáš, ty koktáš, člověč. No, nejdu no autobusem, ale je to... Cože? Vlak, jen vlakem. Vlak. Takže Iveta a Petr rychlí. Jedem. Ptačí... Co? No, ptačí péro jinak. Brko, ne. Husí, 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 jeden. Seříznutej, seříznutej, dlouhej. No. Co říkala? Šos. Ale ne. Šos, tank. Je na tom hlava. Krk. Alo. Řeknu ti dobrý, ne vtip, ale jinak. Frk. Frk. No. Mrk. No. Ano. To frk těma hlavama, no. Frk. Jsme si to říkali. Co to je? To není. Je. Klik. Je to? Jo. Klik. Hele. Ne. Klik. Klik. Už to nebylo vidět. No. Až tam ty malý. Jo, kdybych náhodou měl s tebou pohlavní. Náhodně, náhodně. Náhodou. Potom se domluvíme. Potom. No, ale jsem pro tebe zatím. Vzduch. No. Je to strašnej... Puch. No. Ano. Mám velký břich. Ano. Jo? Jo, v břichu, to bylo v břichu. Může být, ne, už ne, ale je co? To takový v kápě chodí, takovej. Co? Má tady lano, takhle. Mnich. Mnich, ano, mnich. No, mnich. 30 vteřin, tak půl minuty máte. No, a tady je nádherný. Smích. Ano. Kdybych náhodou s tebou měl ten styk, tak bych udělal... Co? No, velký. Nebo ten mních, kdyby na tebe skočil, tak by udělal... Křik! Ne! Co by udělal ten mních? Styk! Ne! Ne! Tyk! Co by měl u Boha? U Boha. No? Hřích. No, jo. Další. No, a já jsem bývával malej... King. Klacek. Ne. Klacek. To není malej. Klacek už je podle nos. Iveta. Halino. Halina Pavlovská, Milan Štajdler. Jdeme na to. Dneska mám nějaký špatný hlas. V žitě mám takový žlutej, jako roste to, má to ty fousy. Klas. Ano, klas. No. A tady mi zůstane až plešatím jeden. Vlas. Ano. Ano. A běží nám teďko. Čas. Utíká. A
Když to bude trapný, tak budu mít strašnej... Třas? Ne. Budu se strašně jako... To je to, co mu chybí. Stres. No ne. Budu se jako... Když... Tak to řekni německy. No jo, to bych asi stranděl. Hrozně to bude trapný, budu se... Když to... Hambím. Hambit, když se budu hambit, tak to bude strašnej... Hamba jako. Stup? Ano. Stihli jsme to. Jo. Takovej velikej, strašnej velkej mám, hrozný. To nevíš samozřejmě, ale já ti to říkám, že mám hrozný. Tyč? Tady. Ne. Tady. Tyč, jo? Ne, tyč. Orgán, mám strašně velký orgán. Ty. Ne, taky, ale taky, ano, taky jinak. Ano. Strašný nervák. A tady mám i strašně takovej... Špek. Ano. To znám. A když... Ježišmarja, když se bude kouzit, tak kous jinak, takovej jenom se Vím. Tak... Ne, ještě takovej... Taky lidi bývají takový... Čout. No, ale ještě když... Ano, čout. Ještě si tady kdy máte. A... Když mám, tak mám... Hrb. Ano. Hrb, skvělý. Díky. Tak, Martinko, pojď. Martinka, Pavel. Když já jsem vždycky napovídala. Tak jdem. No, tady mám... Bok. Správně. Jo. Když toho mám plno, chmele a je to... Pytel? Ne. Ne. Sak. Ne, ještě no. Jinak. K tomu rýmuje se to k tomu boku. Žok. No. No. Tomáš Tepr je někdy můj, když bychom... Sok. Sok, ano. Jak někdy, vždycky. Kuchař. Když teče voda, tak je to... Tok. Výborně. Ano. Teď ale přijde velká rána a je to z toho? Cvok. Sok s háčkem. Šok. Halo. Šok. Děkuju. Díky za nápovědu. Děkuju. Trávy je... Krs. Trávy. Ne krávy. Trávy. Jo, krávy. Trávy. Trávy je... Je dost. Dobře, tak... Tak radši dál. Něčeho je, proutí je. Dál, no. V trávě si nejsem jistý. Já mám malý, ale ty máš určitě větší, jeden. Prs. Seš klidně. Prd! A to vím hrébit. Piju dobrý, lahodný... Mok. Ano, 13 vteřin. To, co teče ven, je... Čůr? Ne, rýmuje se to. Povel je to, chlapče. Běž? Ne, no. Moč! Hotovo. No, no, ještě můžeš. A je to teda lahůdka, která zatím následuje. Tuzemský. Rum. Tak, výborně. Mléko hrdiny. Martina. Tak, a Jiřinka Bodová, Tomáš Tepr, můžem, jedem. Mně tu není dobře. Jde to sousedce, je to dražší než zlato. Nad zlato. Na malý? Malý. Ne, myslím krátký. A je o tom pohádka, pan Werich to hrál, nad zlatou. Za sůl. No. Uhlí se tam těší. Důl. Vycházková. Hůl. Obědvá se na tom, židle se k tomu dávají. Stůl. Výborně. Já včelí úl.
No, je to jednoslabičně zadek, konečník. Zadek, konečník, jedno, jednoslabičně. Hezky staročesky. No. Jo, tohle. No. Tak. Jsem málem řekla to druhá, to je další. Bičem se dává jeden... Co? Katův. Nebo bičem... Šlech. Jo. 37. Bič to já nevím. Katův šlech. Jednoslabičně, velmi jednoduše jsem úplnej... Blb. No. Jak se na tebe podívat? Tohle jí nemusím napovídat, jo, tohle ne. Tak, strávy ze země na, je, když se vykope kousek, jeden takový země s trávou, říká se tomu, ne? No, drn. Dává se to tak. Drn, ano, drn. Zvířata nemají nehet, ale? Dráb. Ano, ano. 10 vteřin. Ještě. Rýmuje se to... Nedělej to, tohle, a je to... Policajt, staročeský policajt. Vystupuje to taky v pohádkách. Dráb. Ano. Skvělý. Ještě můžeš jedno. Ještě můžeš jedno. Nechvit. Bylo to úžasné, ale moje úloha v této chvíli je velmi jaksi nesnadná, no. Poněvadž tam byly různé nápovědy. U Sabiny musíme u Oldy odečíst dvě, tam bylo něco, no, bohužel. Martina s Pavlem taky 8, taky by se dalo něco pochybovat. Já myslím, že uděláme rozstřel. Tak si udělá rozstřel. Uděláme rozstřel. Vy si musíte vytáhnout, v tom jsou různě dlouhé párky. Ta, která si vytáhne nejkratší, tak vypadá. Jenom si vyberte. Tak já si vám ten nakraj. Ano. Prosím. No, tak já bych... Nešpekuluj, vem ten z kraje. No. A už ti upad. Se pojď. No, a ten se přehožuje, ten tak. Ne? Tak, no, a teď ho vytáhněte. Já to vím. A jak ho máme vytáhnout? Ježiš, ten je král. Sabinka, tady vidíte, a Petrovi, no a samozřejmě, než ještě tak historky. Jednou jsem takhle 3 měsíce trávila na cestách a to jsem točila, že jo, Strašidlo čerta v Princezně Zemlejna. No a troška oblíbenec těchto záběrů mě posadil na střechu. No a slunce pořád nevylezalo a já jsem je začala mít žízeň a říkám... Ne, hrozný, já tady takhle musím sedět, jak takový debil. Furt hraju jenom nějaký strašidla. Proč já nemůžu hrát nějaký normální roli taky, tvořko? A načež se na mě ten troška podíval. To víš, kdybys měla prsa, jak Bridget Danielson, nemusíš hrát čerty. Jdeme do druhého kola, Emile. Hezky. Tak, přátelé, tady druhý kolo, budeme hádat. No nebudeme, dneska je to trošku, zase máme to nějak malinko jinak. Je to zvláštně, asi vůbec nic nepamatuju, ale já bych... No co? Je to pravda. Já bych teď potřeboval Naďu Konvalinkovou s těma jejíma pilulama. Ale koukám, mám tady Marka, já bych se chtěl Marku zeptat tebe, prosím tě, jak ty to v té Anešce děláš, že si takhle pamatuješ všechny letopočty a všechny krále a něco, jak je to možný se tak pamatovat? No, no ne, já si to nepamatuju. Ale... To mi neříkej, tomu nevěřím. Tomu nevěřím. Tak jak to teda je? Já funguju vlastně jako boiler. Do mě to nalijou, tu informaci, já ji ohřeju a vypustím. Vlastně... Ne. Tam
vlastně jediný, co zbude, je to, co se usadí v těch trubkách. A to není. Jo, já ti stejně nevěřím. No, dobře, no. No, nic, no. 1348. Založení univerzity. No, vidím. Náhoda. Já náhoda, jo. Ví, je to jasný, no nic. No. Musíš mít. Takže. Aleši, pojď se, prosím mě, tak ty to teda vysvětli, jak to druhý kolo bude vypadat. Co dneska bude? No, nebudou to předměty, ale bude to taková silvestrovská disciplína. Budou to hlasy, tady jsou všichni hlasoví profesionálové, takže poznají jistě několik svých významných kolegů, kteří mluví trošku změněným hlasem nejdřív, ale pak tam mluví i s tím svým jaksi pravým. No a jak ho poznáte, tak zmačknete tlačítko. Ten, kdo to pozná, tak postupuje. Přátelé, pusťte nám to. Může v tom být taky pivo. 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 Může v tom být. Takže počkej, tak je to vzduch po pořadě. Kdo to byl? Kdo? Vy. Vy. Ne? Co? Počkej, musíte říct jenom jeden. Musíte tam řekla vy. Říkala polévka. Je to tak, bereme. No, může v tom být víno, může v tom být taky pivo. Demižon. Sud. No, je to dřevě. No, ale menší. Soudek. Hezky. Mě nenachytáte. Já jsem teď úplně zblbá. Nebyla jsi to náhodou ty? Já? Ne, ty ne. Tady my jsme smáčky takový. Vy jste v pořadě až poslední. Teďkom je Martino, kdo to byl? Já myslím, že to je právě Iveta Blanarovičová, to jsem teda... Ne, není, teď jsi... Sabina Laurinová. Taky to není a teďkom jste vy... Zagorová, ne, není. Neuhlásili jste nikdo, takže pustíme, kdo to vlastně byl. Budete se všichni divit. Mě nenachytáte. Ne. Pak já ti to přeju, ale jinak si dej bacha. Ty jsi nepoznala paní ředitelku, Jirinko. Takže nikdo neuhád, máme tu dalšího, tak nebo ticho. Další. Když kouřím a jsem chlap. Takže, Jiřinko. Iva Sarinková. Máš pravdu. Ještě jednou nám ji pusťte. Když kouřím a jsem chlap, tak... Ne, takže, Halina Pavlovská a Milan Steiner k Jiřině a Tomáš Vitepovi. Jo, já se ještě zeptám. Marku, prosím tě, 12.12. Ta tábula sicilská. No, vidíte to. Já ho nedostanu. Tak, Aleši, ale teď, co by mělo přijít dál? No, teď by měl přijít hudební předěl. Jo, myslíš písničku nějakou, písnička že jo? Písnička nějaká, ano. Ale já mám takový nápad, přátelé, co kdyby si zaspíval ty, Alešku? Ne. No jo, že jo. Podívej, diváci píšou, aby si zaspíval, tak mám zaspívej. No, já mám takový evergreen, ale nevím, jestli bych si mohl dovolit požádat cymbál přeci jenom. Jaký cymbál? To je černošská píseň taková. No ale lidovka jako lidovka, ne? Lidovka jako lidovka. No, pravda. Že jo, vidíš. Tak pojď, a pozor, Aleš Ulm, Emil Vyklický, Jura Pavlica, Zvonka Lepčíková a po našem, prosím tě, Alešku, jo? Po našem, jo? Tak přátel, jeden. Jen v krajině snů, těch prolhaných snů, krásná jak zí, jsi se mnou dál, je s tebou dál. Jen v krajině snů, jsem tvůj pán a král.
jen tam lásko má. A jeho His Girls. Aleško, ti taky podám polibím ručičku. Takže Halinko, ještě nezačneme do třetí kolo, tak vystarčičku nějakou. Tak já, když jsem byla poprvé v Africe a šli jsme filmovat do masajské vesnice a to je taková jiná poezie, než si určitě představujete. Ona to jako je poezie, ale je taková jiná. Oni třeba, ty Masajové jsou velký a štíhlí a ladní a krásní, ale Masajky se třeba celý život nemejou. Což je poznat. A já jsem zbudila pozornost náčelníka. To byl nejvošklivější vůbec Masaj na světě, jako. A opravdu byl příšel, jaký znetvořený, proto byl asi válečník, jako náčelník. Že jako toho hodně prožil už a bylo to vidět na něm. No a on prostě byl furt blíž a blíž a najednou už jako na mě seděl nějak a nikdo se toho nevšiml. A já jsem teda prchla do jeepu a tam se rychle zavřela, abych jako na mě už nemohl. Nikdo se mě nevšiml. No a on vlez na kapotu takhle do toho jeepu a takhle si přitisk na to sklo tím obličejem a tam byl hodinu, no, hodinu a 10 minut asi. Tak jsem se chtěla zabít v tom jeepu, že jo, asi tak už po 10 minutách, pak jsem v tom hysterickém záchvatu vydržela. On pak slez nabít za mě 17 krav. Lovec Wagner s producentem o tom chvilku přemýšleli. Mě bylo docela takový strašný zjištění, ale pak daleko ještě horší myšlenka mě napadla, když jsme odjížděli z té vesnice. Protože já jsem si říkala, on možná nikdo nikdy po mně ještě takhle netoužil. A asi nebude ani, že jo? Hezky. Tak, Milane. My jsme cestovali svýho času s Tomášem Hanákem a s Davidem Vávrou do Ameriky. Tak jsme měli mezi přistání v Londýně a tam jsme čekali na takový to nalodění do dalšího letadla a v té frontě, že jo, tam stál vedle takový ten policaj, toho jsem viděl doopravdického poprvé, toho londýnského bobíka, že jo, a za mnou stála nějaká Američanka, taková krásná dívka, já jsem chtěl taky ukázat, že jako taky hovozím, že jo, když chci anglicky, tak prostě jsem jako se jí zeptal home, a ona taky jako, že home a to. A já jsem mě popadla jako šílená, mě pojala, že jí vysvětlím, že u nás jako vlastně, že už jsem zkušený, že cestuju takhle hodně a že my vzduchoplavci, když jako cestujeme takhle tím letadlem, tak při to mezipřistání bývá dobrým zvykem si tak jako profouknout ty uši, když nám zalehnou, jako jo. Takže jsem tak jako, že jí to předvedu, že takhle prostě jako si ta, a teď jsem zobrazil si profouk ty uši a ozval se strašlivý prd. Ona úplně zrudla, ten bobík. Tomu bobíkovi, tomu naskočila přilba, že jo, okamžitě. Všichni se otočili, všichni se na nás dívali. Já dělal takový, jako že teda umím anglicky, jako ty dva blbci, ty se tam váleli, že jo. A od té doby já jsem to nikde nevyprávěl, pač vždycky stačilo, když mi v divadle někdo říkal jenom třeba si, tak jak bylo v Americe, že jo. A všichni říkali, no stavili jsme se v Londýně cestou, že jo. Milan Steinler. Díky. Já myslím, že bychom si mohli pustit teda pár takových zajímavých ukázek, jak to dělali jiní dřív. Mm.
Dál. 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 Dál, počkej, zastav, zabrzdi. Dál. To běží před ní. Krejčí. Švec? Ano. Dobrý, stačí, díky. Tak. No. Takže zvířata budou. No a jelikož je naším zvykem vždycky dělat takovou nějakou jaksi inspiraci pro ty soutěžící, tak půjde o takové divé zvíře, abych prosil, nebudu... Prosíme ukázku. Co to je? Aleši, jsme připraveni, jdem. Tak jdem. Takže první zvíře. Co? Ještě tam není. Až tam bude, tak... Je tam, no, ne, jo, teď! Blechy! A šípy, ano? Ší? Ne. Jdeš? Můžeme mluvit taky. Ne, nesmíš, hekat můžeš. Časopis. Časopis. Ohníček. Humoristický časopis. Zvíře. Zvíře. Legace. Ty kobrásku. Ano. Jdeme dál. Mami, promiň. Jdeme dál. Počkej, já jsem to... Jeden a druhý. To je nosorožek. Ano. Díky, Odo. To je zmije. Ne. Had. Ne. No, jseš blízko, jseš blízko. To je... Nevidí, Ana... nevidím. Nevidí? Nevidí, jo? Nevidí. No tak slepejš je to. No jo. Další. To je hrozný. Co? Žába. Nesmíš mluvit. Žába. Delfín. Ryba. Kapr. Ne. Štika. Co, Sabina to dělá hezky, dívej. Co to je? Krokodýl je to! Jdeme dál! Koza! To by byly snad dvě, ne? Slušněj! Kozel! Já ti napovím, je to pták! Co? Je to pták? Je to pták. A slušnějc, to drápulka. Kondor. Ne, Vlaštovka je taky. Vlaštovka. Tak se to řekne slušně. Tohle to, no, nevím, pojďme dál. No, dál. Kdo to říkal po kozi? Kondatra. Koňatra. Koňatra. Stačí, díky. Díky. Tak, Martino. Tak. Jiří Gabor, hlava Martina Hudečková, jedem. Tak. Já se musím dívat tam a koukat na ně. To je vole. Velblouk. Jakej? Jedno hrbí. Ano. Prase. Hroch. Jednoduchý. Pomlita. Šnek. Ano. I-a, i-a. Vosel. No jo. Díky, Martine. Kráva! To nepoznáš? Tak dál! Pitomec! No, už jsi blízko! Už jsi blízko! J-
zvíře. Blbou nejapný. Další. Šakal. Další. Další. Ale tak to nemůžeš. Klokán. Říkla si klokán. Tak jdeme dál, další. To nemůžem. Zdeněk! Ale ne! Zdeněk ne! Kaloni jedlí! Je to? Kaloni jedlí! No to neexistuje snad. Ne. Je, tak to je jako, brána. Štros? Ne. Delf, tučňák? Ne. Už jsem blízko. Tučňák, tak dál, dál, dál. Lachtam to byl, jedeme dál, lachtam. Co to bylo? Dál balón, no, no, teď. Slon. Ano. Ano. Aspoň něco. Jo, pštros. Ano, pštros. Dobrý. Ano, správně. Já jsem si myslel, že to je písek, tak je to vypadalo jako pískovec. Rozumím, tohleto. Rozumím tě, já ti... Píš se to. Za to čeká. Slimák. Slimák, ano, slimák, správně. Další. Počkejte, počkejte, klade vejce. Želva? Klade vejce. To je dobrý. Tak zase na něj koukáš. Dvouhrbej. Ano, dvouhrbej. Jeli. Ano, ano. Papoušek. Ano, papoušek. Jsem to hned sami dělal. No. Pasovec. Bez háčku. Bez háčku. Jak bez háčku? Jo, jo. Podle. Jo, jo. Bez háčku. Kůň bez háčku? Podprsenka bez háčku? Podprsenka. Marku, 1949. Dostal ho, to je? To je nějaká přírodní, cože? Nějaká počkej. Přírodní katastrofa. Nebo no, to jsem se narodil. Takže, kluci, jdeme do finále, hrejte. Já měl dřív MBčko a to jsem byl pyšnej, když to jelo rychle. Mě jednou dávali pokutu za rychlou jízdu, já jsem říkal, prosím vás, nemohli byste mi to na to potvrdit, na ten kupon, já až to budu prodávat, mně se to budu hodit, že to auto jde 120. A tak jsem s tímhletím MBčkem jel do Prahy. Nějakou povinnost jsem měl samozřejmě na poslední chvíli, honem, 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 na Smíchově a teď ruka zákona. A říká, pane řidiči, silniční kontrola, já mu dal všechny ty doklady a on říkal, no tak to bude 100 korun pokuty, protože vy jste, kolik se jezdí tady po Smíchově. Já jsem říkal, tak jako ve městě každý jiným 60 km za hodinu. A on říkal, no ale vy jste jel okolo té haly Smíchovský a tam je 40. Takže zaplatíte 100 korun pokuty. Já jsem říkal, no tak já jsem vyndal tu takovou tu skládací šlejtofli, tam se bála 10 koruna.
Tak jsem mu dal tu desetikou, on říkal, to nemyslíte vážně? Mám, no já mám ještě nějaký drobný po kapsách. Tak jsem vyndal to a on říkal, helejte se, to si děláte srandu, to není možný. Tak mi sebral ten řidičák občanku a že to napíše a že napíše ten papír na ten dojezd a vy si dojdete, ale s 200 u vás na inspektorát. A já nevím, co mi to napadlo, říkám, jo, prosím vás pěkně, až budete psát takový na ten dojezd, kam se jede, že jo, tak teďka jedu do Hostivaře. Pak jedu odtamtud do Radotína, z Radotína jedu na Barandov, pak jedu na Dobešku, to je dabingový studio, a pak jedu do Příbramy. On se tak otočil, kouk se na mě a s takovým úžasně smutným výrazem, zoufalým výrazem, přišel ke mně, pá, dal mi ten řidičák s tou občankou, pá, jeďte třeba do prdele. My jdeme do finále. Jako mladý začínající herec jsem hrál ve spoustě českých filmů, který se zaslouženě dočkali diváckého neúspěchu tehdy. A protože jsem byl různě na oblasti v Ústí nad Labem a v Ostravě, tak jsem nikdy nemohl přijet na tu premiéru a vlastně jsem se nikdy neviděl. Bylo to o inženýrovi, který měl vykovat dno jaderného reaktoru z jednoho kusu. No ne, tomu se nesmějte, protože to byl strašně vážný film, až do té doby se dělal jenom vždycky na půlku, jo. A on to nakonec nepřežil, dostal z toho infarkt, ale prosadil ten výkovek. A já jsem ten film taky chtěl vidět, až jsem ho jednou objevil v kulturních přehledech, že v kině Mír v Chabařovicích, to do dneška pamatuju, se v 17.30 promítá Město mé naděje. A já jsem v té naději nastartoval toho svého trabanta a řítil jsem se do těch Chabařovic a koukám, svítí se, kabáty tam jsou a bylo jich tam hodně. Říkám, konečně úspěch, teď se uvidím konečně poprvé taky v kině, co jsem teda docílil. Vzal jsem za ty lítačky, nic. Ťukám klíčema, za chvilinku přijde takhle na 10 metrů k těm lítačkám, ta uvaděčka a pojádá, co chcete? Já pán do kina bych rád. Už promítáme. Já říkám, to nevadí, já přijdu po začátek, já bych to strašně chtěl vidět. Říká, bohužel už tady není pokladně. Říkám, to nevadí, já vám dám 20 korun, jenom bych potřeboval ten film. Říká, přijďte v 8 a šla pryč. A já v tom zoufalství jsem udělal to, co nemá asi nikdy žádný herec na světě udělat. A už to taky nikdy neudělám. A říkám, paní, prosím vás, já to nutně potřebuju vidět, já v tom filmu hraju, víte? Ona zase odevřela tiše ty dveře, já jsem jí vsunul tu 20 korun, vřítil jsem se do sálu a bylo tam plno, teplo, plno lidí. Já jsem se postavil vzadu za ty řady, koukám, kůň, dostavník. Vyběhnu ven, tam stála paní s tou 20 korunou pořád, ještě takhle tuhá. A já říkám, paní, prosím vás, co to hrajete? A on říká, 7 statečně. No, ne, nejhorší si myslím je jít naposled a bez jadrných slov, to nezvítězím. Když jsme chtěli vyjet do zahraničí, tak jsme museli mít, já nevím, příslip nebo aspoň vízum, to prostě spousty práce to dalo. Já jsem ten příslip neměla, takže jsem samozřejmě jako každý provážela valuty. V této historce jsem je měla ve vysokých botech, takže jsem takhle, ne, že bych jich měla tolik, ale jak se to tak přece jenom to tam bylo. A dcery jsem se zeptala, co chce z Vídně, paní jsem jela do Vídně, co chce z Vídně koupit. A tenkrát se promítal film von Šoči, Vinetů, tak Simona povídá, já bych chtěla Šoči. No tak já jsem si říkala, to já tam seženu. A teď jsem jela do té Vídně, páč už jsem tam jela asi po třetí, jakoby bez peněz, že jo, páč ten příslib jsem neměla. Ale těšila jsem se strašně, že Velenice pak jsou závory, hned další a tam obchod, křupavý houstičky, pědeka salámu, takhle, a až do Vídně jsem žrala. Přijedu na tu celnici a protože jsem ukecaná, roztomilá taky na ty celníky. Jo. Tak povídám, prosím vás, dělejte, já mám strašný hlad. A jak jsem to řekla, tak jsem si myslela, ježiš, co já blbnu. A oni hodný říkali, no takhle vás, paní Bohdalová, nemůžeme pustit. Vy to je ještě 2 hodiny do Vídně. Jemně utíkali ty salámy, to bylo kousiček už tam. Dali mi
co tam sehnali? Chleba, uzenej sejra, ani máslo neměli. Já jsem to tam před nima jedla, měla jsem pocit, jak když cpe husu. No, ale říkala jsem si, nevadí, nevadí, mám je známý, až se budu vracet, tak nazdar, ahoj, děkuji, jak jste mě, že jo, nakrmili a to, a hezky to všechno provezu. No, ve Vídni jsem sehnala mšoči, to bylo něco neskutečného, takovýhle černý copy, péra, taková, jako bych řekla, čepice se to nám dalo, jo? Tadyhle černá ofina, no mšoči, no. Tak jsem si to dala takhle vedle sebe na sedadlo, aby se mi ty péra nezlomily. A jak jsem se blížila k té rakouské celnici, tak mě napadl tak blbej nápad. Jsem si myslela, já jim udělám radost těm celníkům. Oni zvedli takhle tu rakouskou, tam jsem si to neodvážila, tu rakouskou závoru a jak jí zvedli, tak já jsem popadla tu čepici, narvala jsem si to na hlavu a jak zvedli tu naší závoru, tak jsem přidala plyn, přijala jsem k té celnici, vystartovala jsem, rozrazila jsem ty dveře té celnice a začala jsem dělat. No, chyba. Ty tam padly takhle na stůl. Teď jsme na se... A já jsem si se... Když já je nepoznávám, to nejsou ty, co mě krmili. A ten jeden jako se narovnal a povídá, paní Bohdalová, s prominutím, my tady počítáme valuty. Povídá, promiňte mi, ale jděte. Já povídám, no já se omlouvám, že jo, a on pá, sundejte tu maškaru, já pán, je, já to mám pořád na hlavě, víte. Ale musím říct, že konec byl bezvadný. Jak řekli, jeďte tam, já jsem hned sedla do vozu, vůbec mě neprohlíželi, všechno jsem provezla, akorát se to nedá dvakrát opakovat. A finále je tady. Dostanete vajca do ruky a budete po sobě házet. Komu upadne, tak taková... ten prohrává. Tak, já ne. Dobré házet, Olda. Oldo, tak. Olda na Jiřinku, Pavel Novej na Martinku. Komu dřív spadne a prohrává. Takže jeden, pojďte, jeden. Hop, dobrý, má. A je to. Jiřinka je vítěz, Martina. No jsi vítěz, ale má ho v ruce, ty ho máš na zemi. Tak, skvělý, je to jednoduchý. A teď, přátelé, všichni ke kufru, pojďte. Pojďte, tak, já kufr otevírám, ty se tam můžeš... Počkej, on bude trošku těžko. Já ho otevírám, no, podrž, dobrý, šáhni si tam, můžeš tam šáhnout. Ježiši! Děkuji, kdo otevírej, přátelé, já vám všem moc krát děkuju, že jste přišli, Jiřinko, díky moc. Já vám všem moc krát děkuju, že jste přišli do našeho kufru. A teď, kluci, a teď tu našu. Pojďte se napít, pojďte, moc krát děkuju.